Pane doktore, co je to akutní leukémie? Akutní leukémie je nádorové onemocnění krvetvorby, které vzniká z nezralých buněk přítomných v kostní dřeni. Tyto nezralé buňky jsou přítomny u zdravých osob do 5% ze všech dřeňových buněk, ale v případě tohoto nádorového onemocnění se tyto mladé buňky začnou nekontrolovaně dělit a ztratí schopnost vyzrávat ve funkční krvinky. Tyto buňky se tedy dělí v kostní dřeni, utlačují krvetvorbu normální, proto pacient, který má akutní leukémii, trpí nedostatkem funkčních bílých krvinek, z čehož pak plynou příznaky hlavně infekčních problémů, má nedostatek červených krvinek, ztrácí vitalitu, ztrácí schopnost tolerovat zátěž, je dušný, nezvládají pacienti to, co zvládali dříve a zároveň mají málo krevních destiček, proto mohou mít problémy krvácivé. Je to nádorové onemocnění, které nevyžaduje žádný růstový podnět k tomu, aby ty buňky se dělily a proto je fatální, pakliže nezasáhneme včas léčbou.